nejaké operácie prvé. Tu máš dve prehľudy, kde si to na slabej osti. Co potřebuješ, jak to? To nějak upadit, chci ještě to pracoviště. Já jsem to jednou natáčel, tak jsem to vymazal. To máš slovy? Dorka, ne, to mám nějaké síly, seš tam. Já jsem už to jednou měl a pak jsem to vypadl. Nevím, čo děl. No, už jsem to jednou měl a nějak... Asi mu to, jsem to přemazal. Asi mu se vede materky. Dnesky na Vánoce, už vám se ona už dojde. Naši kuchyňku krásnou. Z konvice, tamhle bude mikrovlnka někde. Jednou. Co říká Jirku? Ještě musím natočit, tady máte otevřenou šatu. Tak už bude, to máte uklizeno. Tak to je pánská šatna, prosím. Tak to si teda docela kukuci. Tak tady to je přístup a chodba k první skupině. A tady to je přístup a chodba k nám nahoru. Kde jde i... Tady kancelář Jabě Řápka, který dneska je na střelbách.